Dnes si v kalendáři připomínáme kněze ninju. Tak říkali Tomáši Kinstubovi, který se rychle někde objevil a potom zase zmizel. On se navzdory pro následování vrátil do rodného Japonska a ilegálně tam šířil víru. Mučitelé mu potom museli dát do úst roubík, aby stále nekřišel: jdu na smrt za to, že miluji Ježíše a věřím v něj. Zemřel, když mu bylo pouhých 35 let. My nevíme, jaké mučednictví čeká nás, ale víme, co se odehrálo v naší farnosti. Podívejme se na to. I když je život farnosti omezen, na pozadí pulzuje dále. Dobrovolníci uklízejí kostel, katecheté vyučí děti online, připravují pro ně videa a konají se přenosy mši svatých. Oba kostely budou otevřeny k individuální modlitbě každý den od 9 do 19 hodin. V úterý bude v kostele svatého Prokopa celodenní výstav nejsvětější svátosti. Těm, kdo se doma tísní na home office, nabízíme farní prostory. V případě, že byste chtěli některý půl den pracovat v komunitním centru nebo na faře, obraťte se na pastoračního asistenta Tomáše Vítka. Připojení na Wi-Fi bohužel není součástí nabídky. Na farní zahradě začaly stavební práce. Jejich cílem je vydláždění přístřešku pro pořádání akcí a úprava nerovného povrchu zahrady. Farníci se zapojují v boji s koronavirem. Studentka medicíny Magdalena nabídla svoje síly a čas na krajské hygienické stanici. Farní charita zprostředkovává výpočetní techniku pro potřebné. Máte-li počítač nebo tablet, který byste chtěli věnovat, nebo pokud naopak některý potřebujete pro některého člena rodiny, obraťte se na farní charitu. Nejen rodinám s dětmi nabízíme možnost pobýt chvilku na farní zahradě v přítomnosti mazlivých králíčků. V případě zájmu se ozvěte kněži Miroslavovi nebo Radkovi. Kněží nabízejí setkání u kávy po nedělním obědě. Je možné se k němu připojit tuto neděli ve 13.30. Bližší informace jsou na webu. Zanedbal jsem za poslední týdny informovat o obrázkách. Na jednom byl náhrobní kámen z kostela svatého Jakuba a na druhém byl detail kříže z kostela svatého Prokopa. Ale pojďme k hádance ze středy, totiž co je tím olejem z Ježíšova podobenství o 10 panách. Jsou to dobré skutky, říká svatý Hilarius Poitiers. Je to radost z dobrých skutků, vysvětluje svatý Augustin. Je to láska, tvrdí svatý Jan Zlatoustý. Je to slovo křesťanské nauky, která naplňuje duše, říká Origenes. Správná odpověď na naši hádanku zní: nevíme, co je tím olejem z podobenství. Ale ono to nevadí. Ono to totiž pro pointu podobenství není příliš důležité. Ježíš totiž neříká: mějte dostatek něčeho konkrétního. Ale spíše povzbuzuje, že čekání na příchod ženicha se může protáhnout. A my tím nemáme být zaskočeni. Svatba již začala. Boží království je mezi námi. Ženich je na cestě. Dovršení Božího království máme teprve před sebou. A jako prozíravé pany počítejme s tím, že čekání se může protáhnout. Je třeba trpělivosti, má-li se list moruše proměnit v hedvábí, říká čínské přísloví. A koho by zajímalo, čím se má vyplnit nejen čekání na konec karantény, ale především čekání na plnost Božího království, dozví se v evangeliu té další neděle. Pro tuto neděli se modleme tou modlitbou, kterou se budeme modlit při mešní bohoslužbě. Všemohoucí a milosrdný Bože, dej nám sílu překonávat všechno, co se nám staví do cesty, ať ti můžeme bez vnitřních i vnějších překážek svobodně sloužit. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ať těm, kdo jsou nemocní, také těm, kdo jsou v karanténě, a vůbec všem, kteří právě v tuto chvíli sledují toto video, žehná všemohoucí a dobrý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.